Lenka Munzarová končí svou divokou kartu v Jablonci nakonec ve druhém kole, když podlehla ruské soupeřce po setech 6-2, 1-6 a 0-6. Lenko, pojďme zhodnotit ten dnešní zápas. Tak první set jsem začala skvěle, 6-2 jsem hrála ostře, každý míč mi vycházel. A v tom druhém setu, tam se to zvrtlo v tom, že se měnili míče a prostě mi to všechno lítalo do autu a nemohla jsem to jako zpomalit. Prostě to všecko lítalo, jak jsou nový, tak to hrozně rychle lítá a už pak jsem jakoby, jsem to nemohla dostat do té, do toho, abych hrála jako první set. I když tomu ty výsledky setu nenapovídají, i když tak se na to zeptám, nezlepšovalo se to během toho třetího setu? Vůbec právě. Vypadá to, že snažila, no, jsem se snažila, ale nešlo to. Jak se ti hrálo proti tvé soupeřce, protože v tom prvním setu si ukázala, že zkrátka bys si dokázala zřejmě porazit, kdyby se neměnil míče tedy? Jo, teda musím říct, měla dobrý forehand i service. A z backendu trošku kazala, takže jsem se to snažila hrát do backendu jejího, ale pak už do toho taky šla ostřejce, neměla jsem šanci. Jak jsme řekli, ty jsi tady v Jablonci dostala divokou kartu, dneska to byl vůbec tvůj druhý zápas mezi ženami. Trošku ti to tady kazí ty míče, když jsme se o nich bavili. Dá se na to navyknout, myslíš, nebo to bylo zkrátka o tom, že jsi třeba byla i z toho trošku nervózní, že jsi prostě nevěděla, co může přijít? Určitě se dá na ty míče zvyknout, protože jsem málo liftovala taky tím a jasně. Lepší. Když to zhodnotíme nakonec, včera velké vítězství pro tebe, první zápas mezi ženami, vysoko postavená hráčka v žebříčku, ty jsi porazila ve dvou setech. Dneska sice prohra, ale opět si prokázala, že prostě zkrátka v tobě ta velká naděje je, tak jak to budeš hodnotit nakonec? Tak já mám velkou radost, vůbec mi tahle ta prohra nevadí, bylo to pozitivně, ponaučím se z toho a jsem ráda za to první kolo, protože je to pro mě úspěch hned na prvním ITF turnaji. Tak díky moc a hodně štěstí do budoucna. Díky.